Když ve středu 4. května 11. dopolední odbyla, z Husova sadu se Ostravou vydal tradiční průvod masek. Neklamné to znamení, že začal 22. ročník Majálesu dvou spřátelených univerzit, Ostravské univerzity a Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava. Tematicky byl průvod letos zaměřen na hvězdy stříbrného plátna. Pestrý rej filmových hrdinů budil zájem kolem jdoucích a děti z mateřské školy dočista ohromil. Letos jsme zvolili tohle téma kvůli tomu, že je to velice oblíbené, vlastně hvězdy filmového plátna všichni znají. Témata průvodu jsou různorodá a řekli jsme si, že tohle je opravdu velice pestré, že každý může být jednou tím hrdinou, kterým chce být, a jednou být tou hvězdou stříbrného plátna. Tak právě tady u nás na Majálesu se můžou všichni projevit. Dříve než v dolní oblasti Vítkovic mohl Majálesový program účastníkům nabídnout svoje pestré menu, došlo na ocenění masek, a to v 5 kategoriích. Nejlepší dvojicí se staly Pat a Mat, nejlepším párem pak Joker a jeho psychoterapeutka. Ocenění nejbojovnější maska právem náleží želvám ninja. Titulem nejstrašidelnější maska se honosí příšerky SRO. Absolutním vítězem se stala personifikace všeho podstatného z filmu Titanic, sestávající jak z parníku samotného, ledovce, chudého Jacka, bohaté Rose, tak z několika budoucích utonulých. Bylo to velice složité, protože masky jsou fakt krásné a obdivuju hlavně v tom dešti, že teda přišly až do dolní oblasti a že teda ještě na nich nějaké ty masky zůstaly. A bylo to složité, ale myslím si, že těch 5 kategorií jsme ocenili správně a nejlepší vyhrál Titanic, což si myslím, že je velice originální námět na hvězdy filmového plátna, protože i ten film je skvělý, i převleky byly super, takže byla to jednoznačná výhra. Jakou jste to připravovali? Letošní Majáles si pochopitelně nemohl nechat ujít guru Technické univerzity docent Vlákno, který se navíc ujal i moderování programu na hlavní scéně. Tak já myslím, že naši studenti Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava si umí krásně rozdělit to, co se jim do těch hlav vejde. Protože my už je k tomu samozřejmě při studiu vedeme, aby měli ty škatulky v té hlavičce pěkně rozdělené, takže zábava, učení, zkouškové období, holky, rodina. A podle mě oni už se za to období dokázali v té své hlavičce tak dobře vyznat, že i ta malá skulinka na tu zábavu, na ten Majáles, se tam někde najde a krásně na tom Majálesu tady v dolní oblasti Vítkovic se připraví na to další zkouškové období. Thank you much.